Ahoj. Dneska mám pro vás novinku od firmy Pearl. Je to 14-palcové djembe, africký nástroj. Toto djembe je vyrobeno ze sklolaminátu. Je staženo 7 stahovacími šrouby, nebo jinak. Kůže je stažena 7 stahovacími šrouby a kůže je kozí. Zvláštností tady toho stahovacího mechanismu je to, že je tam vlastně původní klasický výplet, na který je navázána spodní obruč a ta je přichycená právě horním rávkem, horní obručí pomocí 7 stahovacích šroubů. Toto djembe má moc hezký, průrazný, zvonivý zvuk. Má hezké sité basy. A zvonivé slepy. Nástroj je vybaven vypleteným okem pro uchycení bandalíru nebo popruhu při hře ve stoje. Toto sklolaminátové djembe můžete dostat i ve velikosti 12,5 palce. Dvanácti a půl palcové djembe od firmy Pearl moc hezky hraje, je poměrně hodně sité na basech. A má i hezké ty středové a výškové tóny. Upnutí kůže provedeno opět pomocí klasického výpletu a stahovacích šroubů. K nástroji je dodáván i klasický imbus klíč pro vyladění nebo vytažení a povolení kůže.